Krásný dobrý den, vítám vás v dnešním dalším videu, a ve kterém zodpovím na jeden dotaz, který jsem nedávno zahledla a tuším někde na YouTube pod mým videem. Než se do toho pustíme, pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace, a pokud jste ještě nečetli novou knihu Ty jsi ta síla, pak můžete již objednávat, máme již v zásobě a můžeme vám tuto knihu, která je asi nejsilnější knihou zatím, kterou jsem napsala, můžete si ji objednat v našem e-shopu. Tak, a já odpovím na tento krátký dotaz, který zní: Evi, prosím vás, stále dokola poslouchám, že náš život je výsledkem našeho myšlení, všecko si prý vytváříme sami, ale já si myslím, že každý si přeje jenom to dobré a být šťastný. Tak proč se nám dějí ty nepříjemné události? Nevěřím, že všecko, pardon, je to slovenské, že já zase překládám, nevěřím, že všecko nás, že všecko nám něco zrcadlí. Jsou lidé, kteří vám znepříjemní život, i když se k ním chováte pěkně, o traumatických zkušenostech ani nehovořím. Kdo si může nevědomky něco takového přát? A i tak, nebuďte v pozici oběti, můžete si za to sami. Tomu to nerozumím, a mohla byste to někdy vysvětlit. Tak, ono je to často z nepochopení, a pokud jste četla některou z mých knih, předně Vaše nová realita, tak vám možná bude jasnější, jak je to myšleno. Určitě náš život je výsledkem našeho myšlení, s tím prostě 100%, 150% souhlasím. Všechno si opravdu vytváříme sami, píšete. Myslíte si, že každý si přeje jenom to dobré a být šťastný? Určitě. Pokud jakobychom se každého zeptali, co si přejete, každý si přeje peníze, spokojenost, lásku, vztahy, prostě takové ty základní věci. A pozor, není špatné přát si peníze. Spousta lidí ještě má v této oblasti hodně blok, protože mají pocit, že je to něco špatného, že vlastně ten správný člověk v uvozovkách správný si může přát jenom jakoby dobré vztahy a zdraví, nejlépe zdraví, to je prostě nejdůležitější. Ano i ne, protože my žijeme prostě ve světě, kde peníze jsou platidlem, za které díky nímž směňujeme naši práci za peníze, a za peníze zase si můžeme koupit jídlo a podobné věci, takže prostě říci, že třeba peníze je špatné, přát si peníze je prostě z mého pohledu naprosto nenormální, protože prostě potřebujeme peníze. Vemte si, v minulosti jste měli nějaký obchod, nebo jste byli třeba lékaři, takže jste směňovali svůj čas, svoji práci nebo nějaké zemědělské produkty, výrobky, zeleninu a tak podobně, jste směňovali s někým jiným za zase jeho produkty, za jeho znalosti, zkušenosti, a to bylo naprosto v pořádku. Pak ale byly vymyšleny peníze, a to z toho důvodu, abyste nepotřebovali 3 krávy vyměnit za a 2 ovce a 2 prasata vyměnit za, já nevím, kolik kilo jablek. Já teď plácám, prostě ani nepřemýšlím, kolik by co stálo. Takže z toho důvodu vzniklo platidlo zvané peníze. A proto z mého pohledu je naprosto špatné si myslet, že je špatné chtít peníze za svoji práci, za svůj čas. To jsem odbočila. Nicméně, ano, každý si přeje hojnost. Hojnost zdraví, hojnost přátel, hojnost krásných vztahů. Ale to je na té vědomé úrovni. To je něco, co si řeknete logicky. Jasně, chci být šťastná, chci být zdravá, chci, aby mi bylo dobře. Jenže vy si vytváříte nejenom to, co si řeknete takhle vědomě, logicky, ale i to, co je u vás uložené v podobě, jak jste zmiňovala, starých třeba traumat. Člověk často ani neví, co všechno je v něm uložené. A právě proto se může podívat do toho zrcadla, toho života tam venku,
aby viděl, co je v něm uloženo. Takže není to o, protože z vašeho vzkazu tady vyplývá, že máte pocit, jako kdyby někdo říkal, že je to vaše chyba. My se nebavíme o nějaké vině, jestli je to vina vaše nebo někoho jiného. Vy jste zodpovědná za svůj život, za svou realitu a za všechno, co v ní vidíte. A stejně tak další člověk je zodpovědný za svou realitu, za všechno, co v ní vidí. Realita každého z nás je výsledkem toho, co se děje v nás. To, na co myslíme, to, na co se díváme, to, co si čteme. A samozřejmě my jsme dnes a denně vystavováni nějaké realitě, která se utvořila. Která se utvořila kolektivně, dejme tomu. A je naším úkolem to, co se nám nelíbí v podstatě, přestat tomu dávat tu obrovskou sílu, protože většina lidí dává obrovskou sílu tomu, co vidí vlastně tam venku. Naším úkolem je přesunout se dovnitř a vytvářet lepší obrazy, lepší představy ve svém nitru, aby ta realita tam venku se změnila. Takže tito lidé, kteří nám, jak vy píšete, znepříjemňují život, nebo všechny ty katastrofy, se dějí právě proto, že v nás je něco aktivní a proto na tom plátně života se nám to zrcadlí vlastně. Zrcadlí to, co je u nás, uvnitř nás aktivní. Všechny ty myšlenky, všechny ty vzorce, ta přesvědčení, která jsme přijali někdy od jiných lidí, ale prostě jsou v nás aktivní. Představte si každého toho člověka tam venku, jakého si herce, který hraje roli podle toho, co si buď to myslíte o něm, nebo co si myslíte o sobě, nebo co si myslíte o lidech a o světě jako takovém. Mluvila jsem o tom hodně a věnujeme se tomu i v programu Transformujte jakýkoliv vztah, protože my ovlivňujeme všechny lidi tam venku. Nejenom lidi, kteří nám jsou blízcí, jako je rodina, partner, ale všechny lidi. To znamená, pokud máte pocit, že si přitahujete zlé, špatné lidi do života neustále, pak je ve vás něco aktivní, co říká, nezasloužím si být milována. Lidé jsou zlí nebo muži jsou špatní. Často se to stává ve vztazích, kdy si žena třeba přitahuje určité typy mužů, kteří na ní kašlou nebo jsou dokonce na ní zlí. Tak je to právě proto, protože v nich je aktivní, v těch ženách, něco, co říká, nejsem dostatečná, nejsem dost dobrá. A také to jsou všechna ta přesvědčení, která říkají, muži jsou špatní, muži vždycky ženu zradí nebo ji ublíží. A právě proto si přitahujete vždycky tyto typy lidí, tyto typy mužů. Stejně tak zaměstnání, pokud máte nějakou zkušenost, nebo často třeba se může stát, že vaše maminka, tatínek měli špatnou zkušenost v práci a vy jste přijala přesvědčení, že každý šéf je blbec například. A pak půjdete z práce do práce a budete mít pocit, že vždycky narazíte prostě na blbce. A je to jenom z toho důvodu, že ve vás je aktivní přesvědčení, že každý šéf je blbec. A může to být přijaté přesvědčení, které jste přijala od rodičů, nebo to může být vaše přesvědčení. Často se stává, že i třeba člověk někde něco zaslechne a přijme to jako svoje přesvědčení, že my jsme dnes a denně vystavováni všemu možnému, dobrému i zlému. A je prostě na nás, abychom případně přetočili to negativní na pozitivní, to znamená změnili to, čemu věříme uvnitř. Týká se to naprosto všeho, každé oblasti života. Takže doufám, že jsem vám odpověděla, pokud vám to není úplně jasné, zkuste se podívat na nějaká má videa, kde se věnuji ovlivňování druhých. V programu Transformujte jakýkoliv vztah se právě věnujeme ovlivňování druhých. A nebo zkuste jednu z mých knih Vaše nová realita nebo nová kniha Ty jsi ta síla, protože všechny tyto věci jsou v knihách i zmíněny. Předně Vaše nová realita se věnuje tomu, jak tvoříme svůj svět a svoji realitu. A ano, my jsme zodpovědní na 100% za to, co vidíme v té naší bublině, které říkáme naše realita. To, co vidíme na té obrazovce, to všechno kolem nás, je zakořeněno uvnitř nás a my to můžeme změnit. Změnit to,
co si myslíme o sobě, o druhých lidech, o světě jako takovém. To je ode mě pro dnešek všechno. Před chvílí se mi vybila úplně baterka, tak já doufám, že jsem to trošku dopovídala. A mějte se krásně a jako vždycky happy manifesting.